Státní fond životního prostředí je takzvaným administrujícím subjektem pro ekologické programy. Vztah k ministerstvu životního prostředí je ten, že ministerstvo životního prostředí řídí, to znamená ve směrnicích definuje, jak budou ty jednotlivé programy probíhat, a Státní fond životního prostředí je právnickou osobou, která zajišťuje chod těch jednotlivých programů. Takže když uvedu příklad, jeden z hlavních programů, takzvaná Zelená úsporám, je dotačním programem, který vlastně financuje zateplování domů, nebo ty dotace směřují na nákup tepelných čerpadel a podobně. Cílem tohoto programu je snížit emise CO2 a na tento program je určený nějaký objem finančních prostředků a ministerstvo životního prostředí následně určuje, podle jakých pravidel budou ty dotace přidělovány a podobně. Já jsem na Fond životního prostředí nastoupil v srpnu roku 2010 a hned vlastně v následujícím týdnu, kdy jsem byl žádán tehdejším poradcem ministra životního prostředí, abych dělal nějaké kroky směřující k výměně právní kanceláře, která měla zajišťovat prodej emisních kreditů, a následovaly potom další nestandardní požadavky. Takže dá se říct, že po celou dobu toho mého působení ve fondu byly kladeny nejrůznější požadavky na, řekněme, netransparentní nebo na realizaci netransparentních praktik. Jedním z těch příkladů je právě to vyměnit právní kancelář a realizovat výběrové řízení na novou právní kancelář takovým způsobem, aby zvítězila předem určená firma. K tomu měl sloužit prostředník, jiná poradenská firma, a ta její role vlastně měla být hlavně při otvírání obálek s cenovými nabídkami, a to v tom smyslu, že pokud by ta cenová nabídka té určené vítězné firmy nebyla na adekvátní úrovni, tak tento prostředník měl zajistit výměnu nabídky. Podobně mělo fungovat vybírání bank, kde ten Státní fond životního prostředí měl ukládat finanční prostředky, takže opět role toho prostředníka v té podobě zhromáždit nabídky od jednotlivých bank, po otevření obálek vyhodnotit, jestli ta banka, která má zvítězit, nenabídla buď příliš vysokou úrokovou sazbu, aby zbytečně prostě neplatila nad rámec ostatních bank, anebo naopak příliš nízkou, že by vyhrát nemohla. A tady takovýchto, řekněme, netransparentních praktik tam bylo ve více oblastech. Nejdříve mně nebylo vysvětlováno to, z jakých důvodů nebo kde má končit ta případná provize nebo ten benefit. Až teprve, řekněme, po dvou měsících, kdy jsem odmítal některé kroky dělat, tak jsem měl takový další rozhovor s panem poradcem, nebo tehdejším poradcem Knetigem, a v tom rozhovoru on trošku obšírněji začal vysvětlovat, co má být významem, a popsal vlastně mechanismus, kdy
například při nadhodnocení zakázek anebo při uložení určitých prostředků v určité bance mělo docházet k tomu, že buď ta vítězná firma anebo ta banka by část prostředků použila na nějaké marketingové prostě nebo jiné akce v souvislosti s financováním politických aktivit. Mm-hmm. Tak já jsem neměl moc možností tady tu věc diskutovat interně dovnitř fondu, protože vlastně jsem byl v pozici ředitele fondu a ten problém nespočíval v prvé řadě v tom, že by nějaký zaměstnanec fondu chtěl dělat něco nekalého, byť tam byla jedna výjimka u prvního náměstka, ale ten hlavní problém spočíval v tom, že poradce, který vyžadoval určité aktivity, tak vlastně zůstával mimo odpovědnost tím, že nedával téměř žádné písemné pokyny a ty ústní pokyny dával v místnosti, kde byla například zapnutá rušička a nebylo možné úplně triviálně získat záznam z takového průběhu jednání. Řešil jsem samozřejmě otázku, koho na toto jednání upozornit. V prvé řadě to byl vlastně ministr vnitra, kterého jsem kontaktoval s cílem zjistit, jaké jsou nahrávací prostě zařízení pro takováto prostředí. Ten mi teda mimo jiné doporučil obrátit se na určitého novináře, který takovým zařízením disponoval, ale než jsem to udělal, tak jsem ještě se snažil kontaktovat premiéra, protože on, respektive vláda, může úkolovat takzvanou bezpečnostní informační službu, to znamená orgán, který má mimo jiné za cíl chránit ekonomické zájmy státu a disponuje taky touto technikou. A teprve v okamžiku, kdy ani tohleto, ani této žádosti prostě nebylo vyhověno, tak jsem přistoupil k té cestě kontaktování novináře. Tak určitě tam byla obava z toho, že tady tento krok může skončit mým odvoláním z funkce, což byl krok vlastně v působnosti ministra životního prostředí, pro kterého tento poradce pracoval. To, že jsem třeba ty nahrávky chtěl dávat buď třeba tomu novináři nebo jiným osobám, tak určitě mělo za cíl se jistit pro případ, že by tam byla nějaká negativní odezva. Tak já jsem byl odvolán z té funkce ředitele, ale neskončil ten můj pracovní poměr, takže v současné době tam jsem zařazen jako finanční poradce v tom státním fondu. Pro mě bylo poměrně překvapivé, jaký mediální zájem vlastně tady ta věc vyvolala a velmi náročné byly samozřejmě ty první dny po tom odvolání. Dneska s odstupem více než měsíce už je ta situace klidnější. Za pozitivní beru to, že většina těch komentátorů se vyjadřovala pozitivně na tu moji adresu, takže přestože byly tendence očernit moji osobu, označovat mě za nějakého sektáře nebo neschopného manažera a podobně, tak většina těch komentátorů se k té mé osobě stavila pozitivně a jak podpora u zaměstnanců fondu životního prostředí, tak třeba i podpora na různých webových serverech je fakt vysoká, takže jsem spíš příjemně překvapen. Já jsem samozřejmě
tušil, že pan ministr ví o některých aktivitách pana Knetiga, takže mě by nepřekvapovalo to, že v okamžiku, kdy cítil, že tohoto poradce ztrácí, tak prostě může mít nějaké tendence krýt, jo, jeho osobu a podobně. Ale spíš bych čekal, že si třeba pan ministr vyžádá ty nahrávky nebo kopie nahrávek, aby se sám nejdříve přesvědčil, co přesně pan Knetik řekl, nebo co přesně řekli advokáti jedné z firem, která vlastně se měla účastnit vítězně určité zakázky. A pro mě vlastně to, co bylo asi nejvíce překvapivé ze strany pana ministra, že se vůbec nezajímal o ten věcný obsah těch nahrávek. Takže zřejmě musel tušit, že tam pan Knetik řekl něco, co říkat neměl, a proto možná takhle zkratkovitě reagoval, aby se to co nejdříve zničilo. Zmiňoval samozřejmě takové ty dovětky, nebo s tím běžte na policii, ale z celého kontextu toho rozhovoru jednoznačně vyplývalo, že by tu věc nejraději zametl pod koberec, a to třeba za cenu, že by moji osobu bral do pozice náměstka na ministerstvo životního prostředí a podobně. Já jsem možná ještě měl říct na začátek, že vlastně mým hlavním úkolem na tom státním fondu, tím oficiálním úkolem, bylo změnit tento fond na takzvanou zelenou banku. To znamená udělat z toho fondu instituci, která by nejenom pasivně dávala dotace, ale také aktivně fungovala na finančním trhu v oblasti ekologických projektů. A vzhledem k tomu, že tuto transformaci nebo tu vizi transformace jsem připravil zhruba 14 dní předtím, než k tomu odvolání došlo, tak a připadá mi ten projekt poměrně zajímavý, tak bych rád byl u jeho realizace. Takže z tohoto důvodu se chci účastnit výběrového řízení, které má být vypsáno na tuto uvolněnou pozici ředitele. A teprve, kdyby tohleto nějak nedopadlo dobře nebo podle mých představ, tak bych asi zvažoval nějaké další varianty. Co by třeba pro moji osobu bylo taky asi velmi přínosné, pokud by nějaká takováto organizace pomohla v případných soudních sporech, protože nelze vyloučit, že některé osoby dotčené touto kauzou se mohou bránit i soudní cestou, takže ta právní pomoc je určitě něco, co by člověk uvítal. Udělal bych to určitě znovu, jen ohledně těch vlastních nahrávek bych možná tady s tímto začal dříve, protože ta hlavní kauza, kde hrozilo největší jaksi zneužití těch evropských dotací, byla to kauza spojená s čističkou odpadních od Praha, tak tam vlastně jsem neměl při těch jednáních ještě žádnou techniku k dispozici a ty důkazy jsou jenom v rovině tvrzení, nebo převážně v rovině tvrzení, takže tam možná by člověk byl dneska už pohotovější.